is a spy. He's gone. I did all I could. Stalker! Hold up, then now. Magnificent. It seems I am not the only spy. Mare. Red Nog. Alert! Final control point is being contested. That's because isn't it? That wasn't the testing. Doctor! No, anyway, then we're impossible, yes. I think not. Yeah, I'm not going to use two. Impossible. Naturally. Medic! The more man is a spy! Sentry coming up! Fine job. He was not gonna die. Macaronisus. That was amazing! Si tu también te puedo dar. Te va a devolver esta cuchilla. Pain is weakness. Píče, vole, jako ty... Kamo, je nikam chodit, vole. A můžeš mi vyzvět ty prašky, asi to ty vole, jaká kulečka tam. Jak mají ty vole. Each and every one of you has failed. Which of you numbnuts let us down? That demo man is a spy! Co? To je nějaký špelík! Ty spíče malý nikomu si ho nebudeš. Měl má kakra takovou smůlu, že si vynechal ty, co se mi tady právě že stalo. Kamera je prostě zaspáje, vole. Nejdřív on trefí do body shotu, takže já jsem vole v invis mode. A on to ty vole nakalkuje tak dobře, že mě potom v tom invis mode trefil do hlavy, kámo. No to je, jestli to budu možnosti, jak stáhnout, to ti to pošlu, vole, ale to bylo fakt. Bum bum, jak bylo spíš. Tuuu, jaký nakalkuje píčo? Gesund tide! Kámo, to je prostě byla náhoda, vole. Zpěvá, vole. Jak to si pro... A to prdele. Ne, vole, nevytahuj na tu sračku, nevytahuj. Motorka!
Jak mi můžete myslit, ty chytrá píče mě teď odstrhla ze spawnu, vole. Danke schön. Schön! Danke schön. Pojde mat. Heil aus! Excellent! Incoming! Yes! Tak to je další čurák, ty vole! Vidíš, jsi taková mrtka, vole! Je to bolest, že jde myč. Halo? Vláde, jsem dole, kokota. Soldier! Thank you! Ja! Vyjde, já tě vidím, ty čuráku! A tak mě to zabilo! Dostanu tě! Ten kurva! Dá za stopku. Já teď tady já nechci být ježek k kurobě. That's the way you do it! Kam to je tím, kde jsi mrtvej? Kapan Balloon! Já jsem tím velký vidím, že jsem šel všem tam. Tam. Makrona! Ne makrony, vole, makrony, nedělej to! Já byl už kupé, a on do toho žije i tak, vole.
pršáčů. Ty vole. Troubčíku. Vlada Karany, nedělej to, vole. Říkám ti, nejdej to! Tak. If I wasn't the man I was, I'd kiss you. You're a sorry loser. I almost joined the bloody team. No, I've only Ne, vole, nedělej to! Nedělej to! Nedělej to! Nedělej to! Nedělej to, pičo, na ty nebole, blej! Pino. Vole, ty, vole, to ty pra...